Jak nahradit spínač brzdového světla na vozidle V2 TV Touareg? Dobrý den. Vítejte ve svém novém videu. Dnes vám ukážeme, jak vyměnit spínač brzdového světla na vozidle V2 TV Touareg. K tomu potřebujeme standardní sadu bitů s malou rohatkou a nový spínač brzdového světla. Jak můžeme vidět zde, je připojení signálního kabelu a tady přerušovač kontaktů. Nejprve otevřete dva šrouby Torx. Nyní opatrně vytáhneme kryt. Zde je spínač brzdového světla, který nyní odstraníme. Nejprve odpojuji signální kabel a teď otočím přepínačem doleva, dokud neuslyšíte pop, a pak jej vytáhnu. Zde vidíme vlevo nový a pravý spínač brzdového světla vpravo. Jak vidíte, vzdálenost od kolíku kontaktního vypínače již není správná, protože je v omezovači pružiny vadný. Otočte nový spínač brzdového světla zleva doprava do držáku. Pozor! Současně stlačte brzdový pedál ručně tak, aby spínač brzdového světla zapadl do držáku. Nyní znovu připojujeme signální kabel. Poté několikrát stlačíme brzdový pedál ručně, takže se spínač brzdového světla nastaví. Než začneme s vozidlem, zkontrolujeme brzdové světlo. Perfektní, brzda se rozsvítí a nyní můžeme znovu namontovat kryt do nohou. Pozor! Mějte na paměti, že nos je zasunut do této drážky vpravo a vlevo. Varování! Nepoužívejte sílu, protože se tyto plastové součásti mohou zlomit. A teď jen zaklapněte kryt. Nyní znovu zatáhneme dva šrouby Torx. Pozor! Pečlivě utáhněte šrouby, jinak se může kryt přerušit. Nyní spustíme motor a zkontrolujte, zda se na displeji neobjeví chyba. Jak vidíme, topná cívka se rozsvítí, což znamená, že porucha vadného spínače brzdového světla se stále ukládá do paměti poruch.
Chcete-li odstranit chybu, používám OBD. Diagnostické rozhraní a Notebox se softwarem Delphi. Objeví se následující zpráva, žádné chybové kódy. Pokud se však chyba objeví znovu, jednoduše vypněte vozidlo, poté jej znovu zapněte, několikrát stiskněte brzdový pedál a případně znovu vymazte chybu se softwarem. Doufám, že jsem vám pomohl a přeji vám hodně práce. Odmítnutí odpovědnosti, neposkytuji žádnou záruku nebo záruku za správnost a úplnost zobrazené práce. Požádejte o opravu autorizovaného mechaniku před pokusem opravit sám. Vždy dodržujte zákonné bezpečnostní pokyny, abyste zabránili poranění. Děkuji. S Bohem.